to tak, jako jsme v cíli, jako bylo to etapa, to byla extrémně těžká. Myslím si, že jsme se do toho dostali, začalo mi to bavit někde kolem 150. kilometru, odsejpalo to, bylo to prostě dobré, ale auto nám 60 km před cílem začalo nějak tarokovat, nevěděl jsem přesně, co to je, jestli je to svíčka nebo něco horšího. Dojeli jsme do cíle, už, jako, už to, pořád se to zhoršovalo, ale všechny funkce, jako všechno fungovalo, teplota, mazání, jako nebyl problém žádný, jenom to prostě jako nechtělo jet, takže jako závody musím hodnotit kladně, když to skončilo, takže zas někdy opravný termín třeba v Tunisku nebo někde jinde. No. Dneska jsme se skvěle dostali do tempa, všechno vypadalo báječně, neudělali jsme žádnou navigační chybu, jeli jsme parádnický. Mirek zvládnul extrémní situace, kdy jsme ji opravdu měli na mále, ale Mirek to zvládnul jako vždycky. Nicméně na konci RZ nám začal se měnit postupně zvuk motoru a teď to vypadá velmi, velmi špatně, takže asi jsme skončili, což je škoda, protože dneska to vypadá na čtvrtou pozici a to by byla paráda a dalo by se to ještě zlepšovat. Nicméně o tom jsou asi závody.